Horror Watch produkce uvádí Giallo, to jsem v životě neslyšel. Giallo? To je nějaký nápoj? Neznám. Giallo? Tak to nevím. Není to nějaké italské slovíčko? To asi ne, jsi debil. Toto je Giallo. Ne, to ne. Neviděla jsem ho do tváře, ale jen v místě, když mě chytil pod krkem. Byla čerstvě zasnoubená a tím vyvoleným byl, představ si ten týpek, co jsme ho našli. 6 prstů, může to být i dnes, kdy se tě dotkne. 6 prstů v zeleném. Autobusu, před vchodem, jdu do vchodu. Někdo mě prostě sleduje. Mám z toho prostě špatný pocit.